tahle soutěž před lidma mluvit a tohle tak mi dává strašně moc. To dělá i jméno, vlastně tady tato účast na této soutěži. Každý přijdeme s tím, aby jsme uspěli. Mít čekním se člověk nevyučí, tím se opravdu musí stát. Pilsner Urquell je světová značka a já bych se chtěl stát její součástí, její tváří. Nezáleží ani na tom, na té výhře, na tom pravém místě, jako co je finančně ohodnocený, ale to, že se ten člověk může dostat do světa, v podstatě kamkoliv.